Můžeme začít. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Ono to bylo jako nečekaný a hrozně rychlý a já jsem člověk, který kývne na každou výzvu, takže nadšená a neváhala jsem. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? No určitě se mě bude ptát na moji profesi, protože jsem známá jako tramvajačka a doufám, že se mě bude ptát na moji knihu, co vyšla, protože vlastně to je to, co mě sem přivedlo. Kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, na co vy byste se zeptala jeho? Ježiši, já jsem milovnice českých filmů, takže určitě bych se zeptala na nějaký historky z natáčení, ale kdyby jsem dělala rozhovor s Janem Krausem, tak on by se asi zatvářel tak, že už se ho na to ptalo milion lidí. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trém? Já jsem měla největší trému z toho, aby mi usnul syn, kterýho sebou mám. A teď už to ze mě opadává, protože syn spí. Takže to je to nejlepší, co mě mohlo momentálně potkat. Já vám přeju, ať se večer vydaří. Děkuju za odpověď. Já vám taky děkuju.